Dobrý den u nejnovějšího dílu pořadu Plzeň v kostce. Mluvit budeme třeba o připravovaných premiérách divadla Josefa Kajetána Tyla, nebo vám ukážeme, jak bude vypadat nová reprezentativní radnice plzeňské Doubravky. Plzni na Doubravce byla slavnostně zahájena rekonstrukce někdejší školy, kde má vzniknout reprezentativní radnice. Vedení městské části i úředníci sedí v současné době v nevyhovujících prostorách a o vlastní zázemí, včetně slavnostního sálu, usilují už mnoho let. Já mám velkou radost, že se podařilo sehnat významné finanční prostředky z městského rozpočtu výše zhruba 170 milionů korun, které jsme poskytli už do toho minulého rozpočtu. Mám velkou radost to, že jsme vysoutěžili o zhruba 30 milionů proti projektové očekávce. Dneska jsme poklepali na základní kámen, předáváme dneska odpoledne stavbu a ode dneška do 19 měsíců by tady měl vzniknout nový úřad městského úřadu Plzeň 4. To znamená, za námi se zboří staré šatny, vznikne tady nová přístavba, celá ta budova se změní, udělá se nová zahrada, takový parčík tady bude. Jak komplikovaný úkol je pro architekta přestavět někdejší školu na funkční a moderní úřad? Byla to zajímavá práce, hezká práce, složitější než jenom nová budova na druhou stranu. V dnešní době s tím musíme počítat, protože u nás je tolik hezkých, kvalitních, starších budov, které ale je nutno po těch třeba 100 letech jako tady ta připravit k novému životu, k novému využití, inovovat je technologicky, vnitřním vybavením pro prostě život v 21. století. S novou radnicí se Doubravka také dočká nových reprezentativních prostor, třeba pro svatby a další velké společenské události. Jsou tam dva velké sály, orientované do Masarykovy třídy, Habrma náměstí. Ve druhém NP je sál zasedací, nebo jednací pro zastupitele. Je záměrem ho využívat i pro další věci, jako třeba Univerzita třetího věku a podobně. A pak je ve třetím NP nahoře je sál slavnostní, který bude logicky pro svatby. Věřím, že v následujících 19 měsících tato budova bude zachráněna pro všechny doubravečáky, protože jak víte, tak Doubravka má 100 let výročí a věřím, že právě tohle je dostatečný a kvalitní dárek nejenom pro občany zdezící, ale také pro ty, které budou navštěvovat budoucí úřad MO4. Z parkoviště pod centrálním autobusovým nádražím v plzeňské Kotkově ulici by měla zmizet dlouhodobě odstavená auta. Město se toho snaží dosáhnout zavedením parkovného, které je ale spíš symbolické. Celodenní stání stojí 45 korun, jedna hodina 10 a o víkendu se neplatí nic. Celá plocha se tak zařazuje do systému odstavných parkovišť. Tady konkrétně jde o takzvanou zónu park and go, neboli zaparkuj a jdi. Je totiž v dochozí vzdálenosti od centra, od divadla nebo dalších cílů, kam mohou motoristé mířit. Cena by také měla být výrazně výhodnější než stání v ulicích města, aby motoristy dostatečně motivovala. Plzeňští dronaři, kteří jsou součástí integrovaného záchranného systému a často vyjíždí k velkým dopravním nehodám, požárům nebo pátrat po zmizelých osobách, dostali nové uniformy a bezpečnostní vybavení od magistrátního odboru bezpečnosti. Stejně jako hasiči se totiž mohou dostat do potenciálně nebezpečného prostředí a tak mají přilby, obleky s reflexními prvky a speciálními vlastnostmi, aby se mohli na místě zásahu cítit bezpečně a byli vidět i v nepřehledných situacích. Přilby mají navíc různé držáky na světlo a techniku, aby měli volné ruce a dobře se jim pracovalo. Také letos se bude vyhlašovat stavba roku Plzeňského kraje a zajímavé projekty můžeme nominovat až do 19. dubna. Přihlásit stavbu do této ankety může každý, kdo k ní má nějaký vztah, tedy majitel, investor, zhotovitel nebo projektant. Musí se navíc jednat o stavby nebo rekonstrukce dokončené v roce 2023. Architektura je podle vyhlašovatelů soutěže v podstatě uměleckým dílem a stojí za to, aby se zajímavé projekty zviditelnily. Součástí je proto i mapa nominovaných a oceněných staveb, která může sloužit jako neobvyklý tip na výlet. Podrobnosti najdete na www.stavbaroku.pk.cz. Plzni se podařilo ušetřit desítky milionů korun díky veřejným výběrovým řízením na dodavatele. U stavebních akcí je to někdy až třetina původně odhadované ceny, se kterou se v projektu počítalo. Většinou jsou ceny o 15 až 20% pod očekáváním a například bytový odbor v loni ušetřil dokonce až 37%. Třeba přestavba někdejšího kulturního domu v Červeném Hrádku na byty pro seniory nebude stát 65,5 milionu, ale jen 41 milionů 200 tisíc. O 15 milionů nižší cenu získala Plzeň také na velkou rekonstrukci někdejší školy na Habrmanově náměstí na Doubravce.
Plzeňské divadlo Josefa Kajetána Tyla zařazuje do svého muzikálového repertoáru jedno z nejslavnějších představení u nás, původní český muzikál Drákula. Plzeň tak bude prvním místem po Praze, kde ho diváci uvidí. Jsme pohroužený do toho tématu společně s výtvarníkama, s choreografkou, s dirigentem a říkáme si, kde, co bychom mohli objevit to, co ještě objeveno nebylo, zvlášť v tomhle případě, že Drákula, to už známe všichni, jak má vypadat, že jo, potom přijde nějaký Olšovský, že to bude vypadat trochu jinak. Tak je to takový riskantní a nervózní a strašně krásný. Právě jsme začali, takže korepetujeme, učíme se texty, čteme si to po smyslu a těšíme se na to. Premiéra představení má navíc proběhnout v rámci Noci s operou, tedy pod širým nebem v Lochotinském amfiteátru. Teprve potom uvidíme Drákulu i přímo v plzeňském divadle. Je hodně jiné hrát a zpívat venku než na známé scéně? To teprve uvidíme, protože myslím si, že nejdřív to naskoušíme normálně pro divadlo a pak, třeba týden před tím Lochotínem, myslím si, že to začneme předělávat. Takže myslím si, že to bude zajímavý. Teď zkoušíme tu vnitřní verzi, tu divadelní verzi a až ji krásně zapečetíme, až ji v květnu budeme mít naskoušenou, tak ji potom znovu otevřeme v červnu, přidáme spoustu lidí, velký kompars, nevím, já mám pocit, že to bude na 200 hlav, který přiběhnou do toho amfiteátru a budou křičet fuj, Drákulo, musíš odsud z Transylvánie, on se potom přestěhuje do Londýna. No a bude to velký, bude to plný ohňů, bude to plný nějakých akrobatů, doufám, že se vám to bude líbit. Proč se divadlo J.K. Tyla rozhodlo právě pro Drákulu? Všechno děláme proto, aby se to lidem líbilo. Jo, ono se říká, jako, že muzikál takový většinový žánr nebo žánr pro davy, ale to si musí to divadlo vždycky zasloužit a doufám, že když budeme pilně pracovat, poctivě pracovat, takže si zasloužíme zase ten velký úspěch, který nás provází poslední roky. Díky, že jste se dívali. Příště se můžeme potkat třeba v plzeňském divadle, anebo u dalšího dílu pořadu Plzeň v kostce.